Třináctá kapitola Pozdní déšť Práce Ducha Svatého připomíná déšť. Pán vám dá hojný déšť, raný a pozdní. Na středním východě padá raný déšť v době sedby, je nutný k vyklíčení semene, pod vlivem životodárného deště vyrůstají jemné výhonky. Postní déšť padá na konci doby růstu pšenice. Pomáhá pšenici dozrát a připravuje ji ke žni. Bůh použil tyto přírodní jevy k vysvětlení působení Ducha svatého. Tak jako nejdříve musí padat rosa a déšť, aby zrno začalo klíčit, rostlo a dozrálo, stejně působí Duch svatý krok za krokem v procesu duchovního růstu, dozrávání pšenice symbolizuje dokončení práce boží milosti v člověku, mocí ducha svatého se boží obraz projeví v charakteru člověka, musíme být zcela proměnění do Kristovy podoby, pozdní déšť, který způsobuje dozrávání pšenice, představuje milost, Prostřednictvím které je církev připravována na Kristův příchod. Dokud nepřijde raný déšť, neexistuje život. Jestliže raný déšť nevykoná své dílo, pak pozdní déšť nemůže způsobit dozrání pšenice. Jarní déšť o letnicích. Uposlechli Kristova příkazu, a čekali v Jeruzalémě na splnění otcova zaslíbení, vylití ducha. Nečekali nečině. Písmo praví, že byli stále ve svatyni a vele velebili Boha. Když učetníci čekali, až se zaslíbení vyplní, pokořili se v opravdové lítosti a vyznali svou nevěru. Učetníci se s opravdovou vážností modlili, aby jim byla dána schopnost jednat s lidmi a promlouvat k ním v běžném styku taková slova, jež přivedou hříšníky ke Kristu, zapomněli na všechny rozpory, na touhu po nadvládě a semkli se v křesťanském společenství. Teprve, když byli učedníci zcela jednotní a netoužili už pomoci, přišlo vylití ducha svatého. Vylití ducha za dnů apoštolů bylo začátkem raného deště a jeho účinek byl slavný. Až do konce času bude duch přebývat v pravé církvi. Působení jarního deště o letnicích a pod vlivem ducha nastalo pokání a vyznávání hříchů, do něhož se mísilo díku vzdání za odpuštění hříchů, tisíce lidí byly obráceny v jediném dni. Duch svatý jim umožnil, aby plyně mluvili jazyky, jež do té doby neznali. Duch svatý učinil pro ně to, co by sami nedokázali zvládnout za celý život. Jejich srdce přetékala dobročinností tak velikou, tak hlubokou a obětavou, že je nutila jít až na konec světa, aby tam svědčili o Kristově moci. Jaký důsledek mělo vylití ducha o letnicích? Radostná zvěst o vzkříšeném spasitelí se dostala do nejzaších končin obydleného světa a do církve proudili obrácení ze všech stran. Odpadlíci byli znovu obráceni na víru. Všichni měli jen jeden zájem, jemuž ustoupilo všechno ostatní. Věřící začali usilovat o to, aby nabili Kristovi povahy a začali pracovat na rozšíření Kristova království. Zaslíbení pozdního deště Vylití ducha v apoštolské době bylo raným deštěm, a jeho výsledky byly velkolepé, Avšak pozdní dešť bude ještě hojnější. Době před ukončením žní na zemi je však zaslíbeno zvláštní udělení duchovní milosti, která má připravit církev na příchod Syna člověka. Toto vylití ducha je spodobněno padáním pozdního deště. Dříve než na zem dopadnou konečné boží soudy, dojde mezi božím lidem k takovému oživení původní zbožnosti, jaké se neprojevilo od doby apoštolů. Na boží lid se stoupí boží duch a moc. Jeho působení se bude podobat tomu, co se odehrálo o letnicích. Tak jako pán seslal raný déšť. Ve vylítí Ducha Svatého na počátku kázání evangelia, aby drahocené semeno vzklíčilo, tak dá na závěr pozdní dešť, aby úroda uzrála. Pozdní dešť způsobí hlasité volání. V této době bude seslán pozdní dešť jako osvěžení od Pána, aby se posílilo hlasité volání třetího anděla. Svatí budou připraveni projít bez úhony dobou sedmí posledních ran. Slyšela jsem, jak ti, kteří byli oděni do boží výzbroje, hlásali pravdu s velikou mocí. Přinášelo to výsledky. Tázala jsem se, co způsobilo tuto velkou změnu. Anděl odpověděl, to je pozdní déšť, osvěžení od pána, hlasité volání třetího anděla. Raný déšť vede k obrácení. Pozdní déšť pomáhá budovat křesťanský charakter. V žádném okamžiku naší zkušenosti se nemůžeme obejít bez pomoci toho, který nám umožnil začít nový život. Požehnání přijatá během raného deště potřebujeme až do konce. Budeme-li prosit Boha o dar Ducha Svatého, staneme se pokornými a uvědomíme si, že vylití pozdního deště závisí na Bohu. Duch Svatý chce být přítomen v srdci každého člověka. Je-li zván jako vážený host, pak ti, kteří jej přijmou, Budou dokonalými v Kristu, započaté dílo bude dokončeno. Čisté myšlenky, boží láska a podobnost Kristu v jednání nahradí nečisté myšlenky, hříšné sklony a odbojné chování. V určité míře můžeme mít božího ducha, ale prostřednictvím modlitby a víry musíme požadovat stále více. Naše úsilí v tomto směru nesmí nikdy ustat, když nežijeme očekáváním raného a pozdního deště, neděláme-li žádné pokroky, pak nebudeme spasení vlastní vinou. Velká zhromáždění ve zborech i mimo ně a všechny ostatní příležitosti, kdy konáme práci pro spasení druhých, jsou příležitostí obdržet od Boha raný a pozdní déšť. Když bude připravena cesta pro božího ducha, přijde jeho požehnání. Satan nemůže zadržet prout požehnání, který bude vylít na boží děti, tak, jako nemůže uzavřít nebeské průduchy, aby na zem nepršelo. Měli bychom se horlivě modlit, za vylití Ducha Svatého, musíme stejně horlivě prosit o vylití Ducha Svatého, jako učedníci v době letnic. Jestliže jej oni potřebovali tehdy, pak mnohem více jej potřebujeme my dnes. Seslání Ducha Svatého na církev je očekáváno v budoucnosti, ale On je církvi darován již nyní. Usilujte o něj, modlete se za něj a důvěřujte mu. Tento dar potřebujeme a nebesa čekají, aby jej mohla seslat. Míra Ducha Svatého, jakou obdržíme, bude úměrná naší touze po něm, víře v něj a tomu, jak použijeme poznání a vědění, které nám bylo dáno. Málo žádáme Pána ve svých prozbách o dar Ducha Svatého, Bůh si přeje, abychom jej zahrnuli těmito prozbami a abychom je přednášeli daleko důrazněji. Svá srdce musíme pokořit v opravdovém pokání. Nejvíce potřebujeme, aby se mezi námi probudila pravá pokora. Usilovat o to je naším nejdůležitějším úkolem. Musíme vážně usilovat o přijetí Božích požehnání. Ne proto, že by je nám Bůh nebyl ochoten dát, nýbrž proto, že nejsme připravení je přijmout. Náš nebeský Otec dá svého ducha těm, kteří o něj prosí ochotněji, než rodiče dají něco dobrého svým dětem. Ale to je naše úloha, abychom pokorou, poznáním lítostí a naléhavou modlitbou dosáhli takových předpokladů, které Bohu umožní, aby nám mohl udělit svá požehnání. Obnovení můžeme dosáhnout jen prostřednictvím modliteb. Ujištují vás, že duchovní obnovení je nutné. Potřebujeme obrácené kazatele. Vyznání hříchů, lítost a obrácení jsou nezbytné. Mnozí, když kážou Boží slovo, potřebují do svých srdcí přetvořující Kristovu milost. Nic nesmí tomuto důkladnému dílu stát v cestě, než bude navždy pozdě. Probuzení a reformace patří k sobě probuzení a reformace musí nastat pod vedením Ducha Svatého. Probuzení a reformace jsou dvě různé věci. Probuzení znamená obnovu duchovního života, oživení duševních a duchovních sil, probuzení z duchovní smrti. Reformace znamená reorganizaci, změnu v myšlení, v učení, ve zvicích a jednání. Reformace nepřinese dobré ovoce spravedlnosti, pokud nebude spojená se znovu oživením skrze Ducha Svatého. Probuzení a reformace mají konat konkrétní práci a v tomto díle se vzájemně doplňují. Musíme odložit hádky a nejednotu když v srdcích spolupracovníků na božím díle, kteří překonají sobectví, bude žít Kristus, když mezi nimi nebude rivalita a hádky o nadvládu, když budou jednotní a všichni se posvětí tak, že jejich láska k druhým bude viditelná a soucitná, pak budou naplněni milostí Ducha Svatého. Bůh plní svá zaslíbení. Jestliže někteří sníží práci jiných jen proto, aby ukázali svou přesilu, nestojí za nimi Bůh. Takovým lidem nemůže pán žehnat. Když ve velkém Kristově dní chceme stát se svým pánem, který je naší ochranou, naším hradem, pak musíme odložit všechnu závist a touhu pomoci, kořeny těchto hříchů musí být zcela vymíceny, aby nemohli znovu ožít. Naše místo je bezmezně na straně našeho pána. Křesťané musí odložit nejednotu a zcela se odevzdat Bohu. Tím mohou být druzí zachránění. Prosme s vírou o zaslíbená požehnání. A dostaneme je. Láska k druhým Být křesťanem znamená prokazovat druhým tu nejhlubší lásku. Kristus si zaslouží, aby mu jeho stvoření darovala tu největší lásku. Přesto od nás očekává, že budeme prokazovat pozornost i spoluobčanům. Každý zachráněný člověk je zachráněný z lásky, která pramení u Boha. Pravé obrácení je odvrácení se od sobectví a přilnutí v posvěcené lásce k Bohu a lidem. Milosrdenství a čistota jsou vlastnosti, kterých si Bůh cení nejvíce. Tyto vlastnosti by měly být rozvinuty u každého křesťana. Nejpřesvědčivějším důkazem pro dobro evangelia je křesťan, který je milující a hodný milování. Neomezená oddanost, Bůh přijímá pouze úplnou oddanost. Polovičatí, hříchy zatížení křesťané, nemohou nikdy vstoupit do nebe nenašli by tam žádné štěstí, protože neznají svaté principy, kterými jsou vedeni členové královské rodiny. Pravý křesťan otevře své srdce nebeským věcem. Žije s Kristem. Jeho vůle se zhoduje s Kristovou vůlí. Jeho největším přáním je stále více a více se podobat Kristu. Duch svatý zde není proto, abychom jej využívali. On má používat nás. Prostřednictvím Ducha Bůh působí na svůj lid, aby chtěli a činili, co se mu líbí. Mnozí lidé se mu však nechtějí podřídit. Chtějí být sami svými pány, proto nedostávají boží dar. Bůh dává svého ducha těm, kdo na něho pokorně čekají, nechávají se jim vést a spoléhají na jeho milost. Příprava na pozdní déšť Viděla jsem, že ti, kteří nezvítězili nad každým hříchem, nad píchou, sobectvím, láskou ke světu i nad každým špatným slovem a činem, nemohli obdržet Občerstvení deštěm. Měli bychom se stále více přibližovat k Bohu a usilovat o takovou přípravu, která nás uschopní obstát vední páně. Je na nás, abychom překonali slabosti našeho charakteru a očistili svou duši od každé poskvrny. Pak na nás bude vylit pozdní déšť stejně jako byl vylit raný déšť o letnicích na učedníky. Satan se ničeho tak nebojí, jako možnosti, že boží lid odstraní všechny překážky a připraví volnou cestu, aby pán mohl vylít svého ducha na unavenou církev. Každému pokušení, každému skrytému či otevřenému špatnému vlivu se budeme moci s úspěchem postavit na odpor. mocí ani silou, nýbrž mým duchem, pravý hospodin zástupů, přijde pozdní déšť a boží požehnání naplní každou duši očištěnou od veškeré poskvrny. Naším posláním pro tyto dny je celé se odevzdat Kristu, který nás připraví na boží přítomnost křtem duchem svatým, aktivně spolupracovat, když se zbory stanou živými a činnými, duch svatý bude seslán jako odpověď na upřímné prozby. Pak budou otevřeny nebeské průduchy pramenům pozdního deště. Mocné vylití ducha svatého, které ozáří celou zemi boží slávou, Nepřijde, dokud věřící nepoznají vlastní zkušeností, co znamená spolupracovat s Bohem. Když se úplně a z celého srdce oddáme Boží službě, Pán to uzná a daruje nám ve velké míře svého ducha. K tomu může dojít teprve tehdy, když většina sborů bude s Bohem spolupracovat. Když církev přestane být lenivá a nedbalá, zjeví se boží duch v celé své milosti, projeví se boží moc, církev spatří boží vedení. Držte svou nádobu čistou a správnou stranou vzhůru. Nesmíme si dělat starosti o pozdní déšť. Je důležité abychom měli své nádoby čisté a otevřené, připravené pro nebeský déšť. Proto ať znějí naše stálé prozby, ať je pozdní déšť vylit do mé nádoby, ať na mne svítí světlo mocného anděla, který se spojí s třetím andělem, ať se mohu připojit k tomuto dílu, ať mohu zvěstovat poselství, a spolupracovat s Ježíšem Kristem. Ujišťuji vás, že kdo takto hledá pána, toho Bůh připraví a daruje mu svou milost. Odpověď může přijít náhle s velikou mocí, nebo se také může dny a týdny opozdit, čímž bude zkoušená naše víra. Ale Bůh ví, kdy a jak má vyslyšet naše modlitby. Naším úkolem je zůstat s ním ve spojení. Bůh je zodpovědný za svoji část díla, dodržuje své sliby. Důležitou prací pro nás je jednota srdcí a myslí, odvržení veškeré závisti a zloby, pokorné sledování událostí a čekání. Ježíš, náš zástupce a pán je připraven udělat pro nás totéž, co učinil pro ty, kteří se modlili a čekali o letnicích. Nevím, kdy bude vylit duch svatý a kdy se stoupí z nebe mocný anděl, jenž se spojí se třetím andělem, aby dokončili dílo na tomto světě. Mohu vám jen říci, naše jediná jistota spočívá v přípravě na nebeské oživení a v připravených hořících lampách. Pozdní déšť neobdrží všichni. Bylo mi ukázáno, že pokud věřící nevyvinou žádné úsilí, budou nečinně čekat na oživení, které by mělo odstranit jejich slabosti a napravit jejich chyby, a když se budou na toto spoléhat, a budou přesvědčeni, že jsou připraveni na volání třetího anděla, poznají, že jim schází to podstatné. Čekáme, že se obnoví celá církev. To se nikdy nestane. V církvi jsou neobrácení lidé, kteří nejsou ochotní se připojit k opravdovým modlitbám. Každý musí sám začít pracovat musíme se více modlit a méně mluvit. Až bude vylit duch svatý, můžeme si být jisti, že ti, kteří neobdrželi raný déšť a neocenili jej, nepoznají ani cenu pozdního deště a nebudou mu rozumět. Jen ti, kteří žijí v souladu se svým poznáním, obdrží ještě více světla. Jestliže denně neděláme pokroky v projevu křesťanských ctností nepoznáme nic způsobení Ducha Svatého v pozdním dešti. Může padat na lidi kolem nás, ale my jej nepoznáme ani neobdržíme. Ti, kteří nevynaloží patřičné úsilí a pouze čekají, že je Duch Svatý donutí k činnosti, zahynou v temnotách. Nesmíme zůstat jen sedět a nemít zájem o boží dílo.